ty si četl komentář. Sice bulváru, ale četl si komentář. Považuješ to za správné ve veřejném prostoru, když víš, že máš desítky tisíc zhlédnutí, šířit pomluvné komentáře? No já nešírím úmyselně pomluvný komentář. Já jsem prečítal v článku text. That's it. Já nehovorím, že teraz chodte za Markusom a chodte ho vyhejtiť. Nič také som nikdy nepovedal. Odpověď mi na otázku. Považuješ za správné šířit pomluvné komentáře od lidí, kteří nemají tam svoje jméno, nemají tam zdroj? Nepovažujem to za správné. Bulvár funguje na tom, a když si člověk proskoumá bulváry, tak dneska je obrovské téma, která chci vnést do pozornosti, že bulváry dnes fungují na tom, že dávají články na tom, co lidi píšou v komentářích a jsou většinou neznámí a nemají tam fotky. Mm-hmm. Spoustu bulváru cituje komentáře, které jsou nějakým způsobem senzační, naznačují na podvod, na to, že je člověk zlý, na to, že dělá něco zlého a pomluvy. Mm-hmm. Oni tam sice napíšou komentář pana Ivana. Ale samozřejmě ti lidi nemají schopnost připoutat pozornost něčím dobrým, tak potřebují tuhle senzaci. Já se budu snažit vnést do prostoru více zodpovědnosti za to, že nelze jen tak stavět bulvární články na komentářech druhých. Uh-huh. A to chtěl bych, aby jednoho dne svět a společnost dospěla do bodu, kdy na internetu, na sociálních sítích budou muset být lidi pod svým pravým jménem nebo nicknamem, kterým je známý, jo? Když je, má někdo známý nickname, jako zpěvák třeba. Nebo... Tak se dá dohledat stále. Rozumím, OK, to mi přijde fair. Okay. Měl by být identifikovaný a za mě by díky tomu vymizelo tak 90% hejtů, protože víme, kdo ty největší hejty a pomluvy šíří. Jsou to neznámé komentáře a pak se na to namotají právě i lidi jako ty, kteří to pak přečtou ve veřejném prostoru a já tím chci vznést, že nemůže někdo, kdo je ve veřejném prostoru a má statisíce zhlédnutí, ve svých videích šířit neověřené lidi. Úplně chápem, úplně rozumím. Yes. To, co nepovažuji za OK a doufám, že si z toho spoustu reakčních kanálů vezme po naučení a nebude stavět svoje videa na komentářech druhých pro senzaci a potvrzování svého narrativu o tom, že ten člověk je zlý.